Pane Beránku, jste tady dneska se svojí krásnou ženou. Jaká byla vůbec svatba? Jak jste si to užili? Neskutečně jsme si to užili v Las Vegas. Ano, je to pravda, v Las Vegas. A měli jste to rovnou spojený teda i se svatební cestou, nebo někam pojedete ještě? Bylo špatné počasí na Havaji, tak jsme to museli odložit, tu Havaji, a zůstali jsme v Las Vegas. Takže jste tam takhle byli jenom vy dva, takhle ve dvou, nebo jste tam měli ještě nějaký svět? Z Ameriky, naši přáteli, kteří žijou v Americe, tak jsme tam byli s nima současně. A pro vás byla to jako plánovaná svatba, nebo to bylo takový najednou? Přece jenom v Las Vegas to člověk asi nemusí nějak plánovat dopředu. Ono se to zrazovalo během měsíce, ale mi to oznámil a jeli jsme fakt za chviličku, viď, lásko, za, jak to bylo? Za 14 dní. Za 14 dní. A nechyběl vám tam syn, který je momentálně? Chyběl strašně, strašně. To říkáte správně, strašně. Ale oznámili jsme to, on to věděl, ale bohužel, no. Tak to oslavíme, až se vrátí, tak to oslavíme s ním, no. No a viděli jste se aspoň nějak jakoby na návštěvě? Před dvouma dnema jsem byl u něho. Vidím tak se s ním každý měsíc a teď jsem u něho byl. Je to tak. No a jak se mu líbí vaše krásná nová žena? Moc, moc. Je to jeho vlastně nevlastní a ještě mladší. Tak já tam jezdím slém. O 10 let je mladší, takže to je úžasné. Takže má radost. No tak hlavně, aby vás moc nezlobil. Ne, ne. No to nemám co říct. A kdy se vlastně vrací? Jak na dlouho to ještě má? Rok a tři měsíce dokonce. No a plánujete zakládat rodinu? Tak se neptejte, to je jasný. Třeba už je založeno, my nevíme. Tak to je jasný, s tím jsme právě do toho šli.